Školy kouzel jsou po celém světě, nicméně máme jen minimum zpráv o většině z nich. To je bohužel případ i školy Castelo Bruxo, která se nachází v Brazílii. Je jasné, že i tak lidnatý a velký kontinent jako Jižní Amerika potřebuje vzdělání pro kouzelnické obyvatelstvo. A právě proto v dnešním videu navštívíme tuto vzdálenou oblast a povíme si vše, co víme o výuce čar a kouzel na této škole. Castelo Bruxo je složeninou slov castelo, což v portugalštině znamená hrad, a Bruxo, tedy výrazem pro kouzelníka, čarodějku, čaroděje, no prostě magického obyvatele. Překlad tedy v podstatě znamená kouzelnický hrad. Správná výslovnost je navíc v materiálech uvedena rovněž v portugalštině. Je to něco jako Castelo Bruxo, i když já to určitě nevyslovuji úplně správně a tak se budu držet toho, co jsem říkal na začátku a budu používat výraz Castelo Bruxo. Doufám, že vás to neurazí. Z této informace o portugalštině navíc můžeme dále čerpat o stáří školy. Sice se uvádí, že by její založení mohlo být ve stejné době, jako když vznikaly Bradavice, tedy zhruba před 1000 lety, její název ale vychází z evropského jazyka a kolonizace tohoto území Portugalci začala až v stoletím 16. Buď je tedy škola mnohem mladší než Bradavice, nebo byla založena původními obyvateli a stejně jako celý kontinent, jí se dotkla kolonizace a původní kouzelníky vytlačili ti ze škol evropských. Mohli být mocnější i díky tomu, že hůlky se do světa právě rozšířily ze starého kontinentu, usměrňují dobře kouzelnickou magii a častokrát v soubojích proti kouzelníkům, kteří využívají například jen ruce, dokáží vítězit. Portugalské jméno by mohlo být i vedlejším produktem zákazu brazilských domorodých jazyků z roku 1758, i když je otázkou, zda by se tento zákon dotknul i světa čar a kouzel. I když pravdou to být mohlo. Budovou školy je, jak už název naznačuje, hrad. Je skryt v hlubokém pralese a tvoří jej impozantní čtvercová stavba ze zlaté skály. Její podoba bývá často přirovnána k chrámu. Stejně jako jiné školy je pochopitelně zabezpečena, aby se k ní nedostalo mudlovské obyvatelstvo. Ti, kteří by přeci jenom dorazili do blízkosti školní budovy, uvidí jen ruiny, které rozhodně nelákají k průzkumu jako velká honosná budova. Na druhou stranu nevím, jestli je to úplně účinné opatření. Objevit nějakou ruinu, která vypadá jako zborcená, co já vím, pyramida nebo něco takového, tak já bych to v té džungli asi prozkoumat šel. Školu kromě toho ale střeží tvorové s názvem Kaiporu. Jde o drobná chlupatá stvoření, která pod rouškou noci hlídkovali v okolí hradu, aby ochránili nejen obyvatele, ale i jiné tvory, kteří v této oblasti žijí. Jinak však mají velmi zlomyslnou povahu, takže z rozmaru často narušují i běžný život ve škole, především tedy na pozemcích. Byli prý dokonce horší než protiva, jelikož se jedna z ředitele Castelo Bruxa, Benedita Burado, při návštěvě Bradavic nabídla profesoru Tippetovi, že mu nějaké na hrad pošle, když si na školní strašidlo stěžoval. Prý, aby poznal, o kolik složitější je to s nimi v Jižní Americe. Bohužel ale nemáme žádné další informace o školní budově. Nevíme, jak vlastně je rozsáhlá, kolik studentů ji přibližně navštěvuje, ani to, jestli jsou nějakým způsobem rozděleni do kolejí. Známe však alespoň jejich stejnokroje. Studenti v Castelo Bruxo měli na sobě jasně zelené hábity se žlutými čarami, s červenými prstencovými vzory na obou horních rukávech a žlutými a modrými trojúhelníkovými vzory v pruhu do poloviny lemu se dvěma střapci stejných barev. Co se výuky čar a kouzel týče, pravděpodobně je velmi podobná té, která probíhá v Evropě. To může být také důsledkem kolonizace. Je možné, že původně byla škola zaměřena daleko víc na nějakou původní magii, která se v Jižní Americe vyučovala, jak už jsem říkal, ale vliv kolonizátorů byl obrovský. Důraz je však kladen především na bylinkářství, péči o kouzelné tvory a lektvary. Absolventi školy se celosvětově proslavili hlavně v těchto oborech. To vychází z velké části z umístění školy. Nachází se uprostřed pralesa, studenti a další obyvatelé hradu tak mají možnost setkávat se s rostodivnými rostlinami a zvířaty, která v této oblasti žijí a rostou. Bohužel je ale tohle zhruba všechno, co víme o samotné škole, výuce a studentech. K dispozici pak už máme jenom drobounké útržky. Víme, že škola nabízela ostatním institutům výměnné pobyty pro studenty. To je celkem překvapivé, protože o ničem takovém jsme v rámci příběhu jinde neslyšeli. Dokonce je o tom přímo zmínka v knize. Jednoho takového výměnného pobytu se totiž chtěl zúčastnit i Bill Weasley, když ještě studoval v Bradavicích. Dopisoval si s jedním studentem z Brazílie, když jak měl vyrazit do jeho země, nemohli si to jeho rodiče finančně dovolit. Když se to jeho protějšek dozvěděl, rozezlilo ho to a poslal Billovi klobouk, který když si nasadil, stvrkli se mu obě uši. Tohle je celkem zajímavý fakt, protože o nějakých výměnných pobytech jsme jinak v příběhu neslyšeli.
Podle toho, co jsme si teď řekli, tak je dost možné, že bradavice vlastně tuhle možnost dávaly. Jinak ale v příběhu není vůbec zmíněna. Kromě turnaje tří kouzelnických škol, kde do jedné ze škol dorazili různí studenti, kdy to byli ale především adepti na to, aby se stali šampionem, tak žádná vážnější spolupráce mezi školami takovýmto způsobem neprobíhala a zní to opravdu zajímavě a myslím si, že být v kouzelnickém světě, tak bych určitě nějaký výměnný pobyt chtěl absolvovat. Pojďme ale zpátky ke škole Castello Bruxo. Ještě o něco zajímavěji zní informace o tom, že v letech 1986 až 87 byly pod školou objeveny prastaré ruiny, které zkoumala čarodějka Patricie Rekepiková, které později Albus Brumbál nabídnul práci profesorky obrany proti černé magii. Bohužel se ale nedozvídáme, co přesně pod školou objevila. Mohly to být různé poklady, lektvary, starobylá magie, netušíme. A to je velká škoda. A tak nám tu zbývá jenom poslední drobná kusá informace. A vlastně to, co mohu přidat, je jméno jednoho absolventa školy. Libácius Brutnák. Možná, že vám jeho jméno povědomé není, ale mělo by být. Tento kouzelník je totiž autorem příprav lektvarů pro pokročilé, které využívali studenti bradavic v 6. ročníku. A ano, je to ta učebnice, díky které se stal Harry přeborníkem na lektvary. Především to bylo ale díky poznámkám Severuse Snape'a, které si do učebnice Princ dvojí krve připsal. Libácius Brutnák je ale docela dobrým příkladem toho, že škola jako taková se skutečně zaměřovala na obor bylinkářství a lektvarů, které samozřejmě spolu úzce souvisí. A pokud se jeho učebnice prodávala až v bradavicích, tak je dost možné, že byl jedním z největších odborníků na světě. To je tak ale asi všechno, co mohu k dnešnímu videu doplnit a o škole Castello Bruxo říct. Já doufám, že se vám dnešní video, ve kterém jsme probrali další z řady kouzelnických škol, líbilo a pokud ano, tak určitě nezapomeňte na like a případně odběr kanálu Cage Dragon, pokud ještě tento kanál nesledujete pravidelně. Je velká škoda, že k drtivé většině škol nemáme žádné zásadní doplňující informace. Většinou se dozvíme jenom jejich polohu, něco málo o tom, jak škola vypadá, v čem jsou studenti dobří a podobně, ale hrozně rád bych věděl víc a doufám, že se toho třeba někdy v rámci Pottermore nebo nějakých jiných stránek, her či čehokoliv, i toho nového seriálu, dočkáme. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit. Do komentářů rozhodně můžete napsat, jakou další školu byste chtěli v příštím videu vidět a doufám, že se u toho dalšího videa společně setkáme.